Připomínáme si 92. výročí vzniku samostatného československého státu. Vracíme se ke druhému zářijovému vítání občánků na radnici. Slunečné počasí provázelo turisty na tradiční pochodu s růží. Jiřina Marešová Dvořáková zahájila štětský varhanní podzim. Samostatný československý stát, sen celého národa. Po téměř 400 leté nadvládě Habsburků se našim politikům podařilo nemožné. 28. října 1918 se Češi a Slováci konečně osamostatnili. Tenkrát to byla velká sláva. Dnes si tento významný den připomíná celá republika. Představitelé našeho města a svazu protifašistických bojovníků se přišli poklonit památce prvních prezidentů Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše. V životě je mnoho okamžiků, které se nám vrýjí do paměti a na něž rádi vzpomínáme. Jedním z nich je narození dítěte a jeho slavnostní přivítání mezi občany města, ve kterém žije. Radnice ve Štětí využívá k tomuto účelu obřadní síň, kde se vždy sejdou rodiče a nejbližší příbuzní miminka, aby sdíleli slavnostní akt. V úterý 21. září tomu nebylo jinak. Zahájení se ujali děti z mateřské školy Poupě a dále pokračovala uvítací řeč a blahopřání paní starostky. Pamětní kniha na matrice byla doplněna novými jmény. Rodiče Jiří Titič a Petra Modráková představili dceru Viktorii, manžele Janošovi představili syna Petra, rodiče Lukáš Kroščen a Dana Kušpálová, dceru Leonu, Zdeňka Senohrábková představila dceru Markétu, rodiče Tomáš Vrána a Eliška Holešinská představili dceru Lauru, manželé Milan a Martina Gerkovi představili dceru Magdalénu, rodiče Antonín Plhák a Zdeňka Musilová dceru Natálii, manželé Pavel a Marcela Novotný, syna Pavla, rodiče Petr Trávník a Lucie Postnerová představili dceru Karolínu, rodiče Petr Daňo a Jana Hanušková, dceru Adélu, Alžběta Ficová, syna Vlastimila, a rodiče Pavel Nepraš s Kateřinou Sabovou představili dceru Nelu Marii. Novým občánkům i jejich rodičům přejeme, aby společně vytvořili rodinu, ze které vyzařuje láska, tolerance a pohoda. Když se řekne podzim, mnozí si představí plískanice, vítr nebo mlhy.
Jsou ale dny, kdy nám chce sluníčko ukázat, jakou má ještě sílu a blankitně modré nebe přímo vyzývá k procházce přírodou. A taková byla právě sobota 9. října, kdy se konal další ročník pochodu s růží. Spokojení jsme velice, protože přišlo rekordní počet lidí, 90 pochodníků, asi 10 nohybalistů, takže jsme konečně dosáhli stovky. Přispělo k tomu samozřejmě i to krásné počasí, které nám opět vyšlo jako každý rok. 12-kilometrová trasa začínala před základní školou ve Školní ulici. Na cestu ještě všichni vyfasovali koláče a jablka a mohlo se vyrazit. Podle plánku se postupovalo přes tračí lesní cestou až do Ješovic. Zde byla první kontrola. Za Hájenkou se vystoupalo do mírného kopce. Cestou se účastníci mohli kochat krásně zbarvenými listy a pískovcovými skalami. Také houbaři si přišli na své. Nejlepší exempláře sbírali přímo u cesty. Nenadarmo se říká, na podzim houby utíkají z lesa. Kolonka druhý štempl na kartě účastníka se razítkovala před skalní kaplí svaté Máří Magdalény. Tohoto zastavení využila většina ke krátkému odpočinku a občerstvení. Největší atrakcí však byla skála Harfenice a Had. Odtud to už bylo kousek ke třetí kontrole u hraběcí kaple. Kručení v břiše a viděna opečených buštů popoháněla k rychlejšímu tempu. V cíli, který byl opět na hřišti u Stračí, už čekalo pohoštění. Proč jste se dneska zúčastnili pochodu? Protáhnout děti a dostat tedy trošku do přírody a projít se po lese. Bylo hezky počasí a chtěli jsme se vyrazit do přírody projít se. Mě vytáhlo ven sluníčko a ráda chodím. Aby jsme udělali něco pro svý zdraví. No, protože jsme si chtěli zničit zdravě těla. Na hezkém počasí, v hezké přírodě a prostě při pohodičce. A hlavně protáhnout děti, aby byly trošku unavenější. Nohy mě bolela, aspoň jsem se prošla. A co se ti nejvíc líbilo na té trase? Jak jsme lezli na ty skály. Jak jsme šli s mamkou poslední. Jak jsme byli v té jeskyni Mordloch a těch 7 chlebů. Jo, jak bydleli ty loupežníci, jak to tam, ta skála byla ohořelá, to byla sranda, že jo, Vláďo? Součástí pochodu byl již tradiční nohejbal o pohár růže. Družstva sice byla jenom 3, ale všichni bojovali o co nejlepší umístění. Vítězný tým ve složení pan Kořínek a bratři Haklové si odnesli lahev šampaňského a kytici růží. Bych chtěl vyhlásit nejlepšího hráče a to je Milan Čebesta, protože jeho míč, a kdyby se nezranil, tak možná to vyhráli. Růže neobdrželi jen vítězové nohejbalu, ale i každá účastnice pochodu. Kromě vonavé květiny si všichni odnesli hezký zážitek z překrásné podzimní krajiny. Historické varhany patří neodmyslitelně ke kulturnímu dědictví naší země. Zaslouží si mnohem více pozornosti, než se jim v dnešní době dostává. Ti, kteří si chtěli poslechnout jejich jedinečný zvuk, navštívili koncert v kostele svatého Šimona a Judy ve Štětí. Dnes zazněla hudba především českých autorů. Představila jsem skladby Bedřicha Antonína Wiedermana, Bohuslava Martinů, Josefa Bohuslava Ferstra a asi dalších a prokládala jsem je evropskými autory, kteří psali romantickou hudbu. Pátý ročník Štětského varhanního podzimu byl zahájen 8. října. Opět se skládal z koncertů 3. Na prvním z nich se představila umělkyně Jiřina Marešová-Dvořáková. Tato žádaná komorní hráčka vystudovala hru na varhany nejprve na konzervatoři, posléze na Akademii muzických umění v Praze a nakonec uměleckou vysokou školu v Hamburku. V současné době se věnuje především kompoziční a koncertní činnosti, spolupracuje se známými vokálními tělesy. Sklízí úspěchy ze soutěží jak doma, tak i v zahraničí. Tak asi pro mě nejcennější je účast ve finále v mezinárodní improvizační soutěži v rakouském Schlegelu, což už je trošku delší doba, proběhlo to v roce 2004 ještě při mých studiích. A dostal jsem se také do semifinále Pražského roku 2006.
Podle jakých kritérií volíte, která či ona skladba zazní na různých koncertech? Hlavním vodítkem jsou pro mě varhany. Vlastně jejich dispozice, jejich vlastně typ, protože máme varhánky barokní, romantické, pak máme spoustu nových v uvozovkách univerzálních nástrojů. Dochovaly se nám i nástroje třeba renesanční, takže pro každý nástroj nejlépe vybrat takovou hudbu, se kterou počítali, to znamená, která byla pro ně skládána. A zde v kostele svatých Šimona a Judy máme varhánky romantické, krásné, tak proto jsem se věnovala hudbě z tohoto stylového období. Jiřina Marešová, nyní Dvořáková, mimochodem také hráčka na klavír a čembalo, předvedla posluchačům, že má obrovské nadání a smysl pro improvizaci. Cit hraje velkou úlohu, ale samozřejmě těch kritérií, podle kterých se taková improvizace vlastně skládá, je mnoho. Jednak musím udržet nějakou formální strukturu, aby to bylo poslouchatelné, a snažím se být nápaditá, abych posluchači nenudila, čili aby se vlastně měnila často stylizace, po případě barevnost, kterou stvárňují na varhany, a aby celkově vlastně to bylo jakoby pořád, aby to překvapovalo, pokud možno, diváka. Na závěr svého vystoupení předvedla malý přídavek, který byl překvapením večera. Sami si totiž mohli zvolit dvě témata, dvě písně, které sladila dokonalým způsobem tak, že z nich okamžitě zkomponovala improvizovanou skladbu. Publikum vybralo známé melodie, Čechy krásné, Čechy mé a Ave Maria, které zakončily příjemnou atmosféru večera. Využijte jedinečné šance a ptejte se na podrobnosti ohledně realizace předvolebních slibů. Ve středu 10. listopadu se ve Velkém sále kulturního střediska uskuteční první zasedání ustavujícího zastupitelstva města Štětí v novém složení. Hlasovat se bude o obsazení funkcí starosty, místostarosty a radních, dále o složení finančního a kontrolního výboru. Zapojte se do diskuze a přijďte okomentovat průběh nejen vnitřních voleb, ale také komunálních. Máte-li svůj názor a chcete změnu, nebo vás trápí problémy přímo před vaším domem, ptejte se zastupitelů, nebojte se je informovat. Navázáním vzájemné komunikace uděláte první krok k hledání řešení. Zastupitelstvo města Štětí, středa 10. listopadu od 17 hodin. Máte rádi tradiční rytmickou hudbu známých hudebníků Evergreeny let minulých? Jistě vás tedy zaujme blížící se koncert klavíristy Vojtěcha Eckerta a Veroniky Vítkové. Zpříjemněte si hudbou sichravé počasí v neděli 7. listopadu v sále Kina Štětí. Podzim je tady a s ním i další z cestovatelských besed pořádaných panem Jiřím Novákem. Indie, vodácké dobrodružství nejen na Brahmaputře. Své zážitky z provozjezdu řeky Brahmaputra a cestování po indické krajině vám přiblíží slovem i obrazem vodák a cestovatel Jirka Král, člen Denali Expedition týmu. Přijďte se podívat, vstupné jako vždy dobrovolné. Prostředí vysoké britské politiky se všemi jeho zákulisními intrikami a manévry. Situace, charaktery a vztahy jsou však natolik typické, že českému divákovi nemohou nepřipomenout komické aspekty tolik blízké reality české politické scény. Možná právě to vysvětluje výrazný úspěch titulu již v televizní podobě. Nechte se pozvat na divadelní inscenaci úspěšné komedie Jistě, pane ministře, v divadle na Vinohradech. Odjezd se plánuje na čtvrtek 11. listopadu v 17 hodin z Mírového náměstí. Objednávejte vstupenky v informačním centru.